Vánoce jsou můj nejoblíbenější svátek, tak vám přeju, ať si je užijete se svojí rodinou a jste šťastní a spokojení. Ahoj, blíží se nám Vánoce a já bych vám chtěla popřát krásné prožití svátků v okruhu vašich nejbližších. Šťastný a veselý. Hezký Vánoce a auto se po stromeček nevejde. Přeju vám krásné Vánoce, svátky, bohatýho Ježíška a třeba s dárkem pod stromečkem, autem od Áček. Užívejte. Čauko, moje jméno je Tomáš, tohle jsem youtuber, ale na chviličku dám kameru stranou, protože se blíží svátky vánoční. Přeju vám krásný svátky vánoční, plný pohody, bezpečí, jezděte opatrně, myslete na rodinu a sledujte videa a auto. Čauko. Já bych vám chtěl popřát do roku 2020 to nejlepší, hlavně samozřejmě zdraví, svoje sny, ať se vám uskutečnějí, ať se vám na světě líbí a hlavně, ať nečteme žádné negativní věci, ale samé pozitivní zprávy. To vám přeje Tonda Panenka. V tuto chvíli vám krásné Vánoce a všechno nejlepší v novém roce přeje swingový zpěvák Jan Smigmátor. Ahoj. Prosinec je pro mě jako pro mámu ve znamení Vánoc a teda prakticky jedním z nejkrásnějších měsíců roku a přeju vám všem krásné Vánoce s vašimi blízkými a rozářené dětské oči pod vánočním stromkem. Děkuju vám ze srdce za vaši přízeň a přeji vám mnoho bezpečných kilometrů a šťastné návraty z cest. Rád bych vám popřál krásné Vánoce a při tom adrenalinu, co zažívám celý rok, hlavně pohodu a být se svými blízkými. Takže všechno nejlepší. Ahojte všetkým fanúšikom Áčiek, prajem šťastné a veselé vianočné sviatky, pokoja a lásky. Ahojte, moje jméno je Andrea, som jedným z ambasadorov Mototechny a keďže sa nám blíži jedno z najkrajších období roka, tak by som vám chcela zaželať krásne sviatky pre najbližších a šťastný nový rok 2020. Milí priatelia Mototechny, milí zákazníci, rád by som vám poprial k vianočným sviatkom hlavne veľa pokoja, aby ste ich prežili s vašou rodinou a do nového roka hlavne veľa šťastných kilometrov. Ahoj.